Ahoj, připadá vám, že se učíte pomalu a neefektivně. Informace vám nelezou do hlavy tak rychle, jak byste si představovali? A nebo jenom chcete informace vstřebávat rychleji a po delší dobu je udržet ve vaší paměti? Pokud ano, tak se rozhodně zúčastněte mé přednášky na konferenci Rise and Shine o tom, jak se učit efektivně a rychle. Na přednášce se dozvíte o dvou takových zásadních pastech, které jsou spojené s efektivním učením se online a do kterých se rozhodně nechcete nechat chytit. No a také zjistíte, jak se učit efektivně a rychle v souladu se současným vědeckým výzkumem. Jinak já se jmenuji Honza Kohout a už poměrně dlouhou dobu se zabývám tématikou rychlého a efektivního učení na svých webových stránkách jak se rychle naučit.cz, na který se snažím studentům, ale nejenom studentům, pomáhat využívat potenciálu a možnosti jejich mozku naplno.